Ahoj, opět ti vítám na kanále AgroNocuel u dalšího videjka a dneska se koukneme na státní Janův hrad, neboli Janohrad. Je to zřícení na hradu z převážně 19. století, který se nachází v lednicko-valtickém areálu a je zapsený v katastru Podivínu. Tento hrad je zapsený jako kulturní památka České republiky a zprávu na tady tím hradem zajišťuje Národní památkový ústav. Tento hrad se stavěl v letech 1801 až 1808 a je postaven podle dobové módy a to byl romantismus. V té době dřív sloužil jako myslivna, ale také dále i lovecký zámeček. Hrad náležel dříve Lichtensteinům, ale jak už jsem říkal, teď to vlastní Česká republika. Stavbu zahajoval Alois I. a dokončoval ji jeho mladší bratr Jan Josef I. Hrad v současné době má uh, jeden základní okruh, kde je dobré se kouknout na stránky Národního památkového ústavu, ale je lehko přístupný z Břeclavy i z Lednice a ta trasa je nenáročná na rovném terénu, kde se i nachází v létě nějaký to občerstvení. Já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, proto nezapomeň dávat odběr, komentář, palec nahoru a u dalšího videjka zatím čau.